to je pěkně slyšet. Jo, tady. Hlavně neplatí. Prosím o trochu pozornosti, jestli můžu. Vážení přátelé, dámy a pánové, milé paní učitelky, vážení páni učitelé, dovolte mi, abych vás všechny přivítal v Rožďalovicích na oslavách stoletého výročí naší školy. Já jsem pevně přesvědčen o tom, že za 100 let ta škola tady bude stejně stát. Věnujme proto dnešní oslavě spíš učitelského povolání. Vzpomeňme na ty, kteří tady začínali, už tady s náma nejsou. Poděkujme těm, kteří tady jsou s námi a poděkujme i těm, kteří tu štafetu nesou dál. Nezapomeňme ani na ty, bez kterých by žádná škola nefungovala, a to jsou paní a páni školníci a školnice, kteří tady byli. Prostě vzpomínejme na to dobré, co se ve škole udělalo, co ve škole bylo. Vzpomeňme na to, jak jsme dostávali agatě. A přeju vám všem, abyste se dobře pobavili a odnesli si, děkuju, z Rožďalovic ty nejhezčí vzpomínky na dnešní den. Díky. Dámy a pánové, vážení hosté, současní i bývalí žáci této školy, dovolte mi, abych vás přivítal v tento den na prahu naší školy. Slavíme její významné jubileum. Zítra tomu bude přesně 100 let, kdy byla slavnostně otevřena pro tisíce žáků, kteří do ní vstupovali určitě s krásnými představami, přáními i pevným odhodláním něco dokázat. Nebo 9 letech z ní odcházeli s nezapomenutelnými zážitky a řadou vědomostí. Některým se jejich dětské sny a očekávání splnili, mnohým však ne, protože, jak říká klasik, dětské sny jsou na světě proto, aby o ně lidé dospíváním přicházeli a zvykali si tak na to, že je život připraví o mnohem víc. Přesto věřím, že by se mnozí rádi vrátili do lavic, sednout si zase do třídy, zapomenout na spousty starostí dospělých a prožít znovu dobu s tajemnými klukovskými a dívčími sny a někdy i s obrovskými problémy, nad kterými se s odstupem času jen usmějeme. Určitě by se sem vrátili zpátky i vaši bývalí učitelé. Někteří zde prožili začátky své učitelské dráhy, jiní tu působili několik let, mnozí několik desítek let svého života.
Věřím, že všichni, kteří dnes přijeli do Rožďalovic, vzpomínají na léta strávená rádi. Jistě jste si všimli, že je škola jako nová. Věřím, že se vám líbí a doufám, že nebudete zklamáni, ani až vejdete dovnitř. Většiny změn si jistě všimnete, ti dříve narození přístavby s dílnami, jídelnou a třídami v prvním patře, která byla postavena v 60. letech. Dále nových šaten pro žáky, otevřených v roce 1980. Od roku 1990 se nám podařilo opravit střechu, sociální zařízení, přebudovat kotelnu a ústřední topení z parního na teplovodní, vyměnit okna, opravit venkovní omítku. Pro nedostatek finančních prostředků se nepodařilo vylepšit obě přístavby. Potom jsme vrátili do původního stavu zábradlí hlavního schodiště, opravili a změnili barvu soklů na chodbách a stejné udělali i do všech tříd a vyměnili dlažbu v druhém patře. Na závěr jsme opravili a natřeli všechny dveře, zapomněl, ale to není podstatné. Důležité je, aby se vám i našim žákům ve škole líbilo. Chtěl bych poděkovat firmám, které se na opravách podílely. Všichni pracovníci školy, učitelé, školníky, uklízečky se snažili, aby na vás čekalo co nejvíc zajímavostí, aby pro vás vytvořili příjemné prostředí. Během dopoledne si můžete prohlédnout budovu školy i její okolí. V prvním patře v přístavbě na vás čeká výstavka prací žáků, historických dokumentů o škole a Rožďalovicích. Zde si také můžete koupit sborník vydaný z tému výročí školy. Učebně hudební výchovy můžete nahlédnout do nových učebnic, podle kterých se na naší škole učí. Učebně přírodopisu je připravena reportáž o škole s ukázkami z naší činnosti. Na druhém videu v přízemí se můžete podívat na reportáž z masopustních průvodů v roce 1994 a 1995. Ve cvičné kuchyňce v druhém patře si můžete kdykoliv během dne posedět u kávy. Na 11. hodinu zveme všechny bývalé učitele naší školy do jídelny v přízemí na setkání se současnými pedagogickými pracovníky. Ve 14 hodin se opět všichni sejdeme na radnici, kde proběhne oficiální část oslav s kulturním programem. Školní budova bude dnes otevřena pro veřejnost do 18 hodin. Můžete se zde sejít se svými spolužáky i učiteli, posedět a zavzpomínat si na uplynulá léta. Pro všechny zájemce je dnes otevřen kostel, muzeum ve staré škole i galerie Melantrich v historické budově s podloubím v Husově ulici. K posezení vás zvou všechny restaurace, na hřišti, hotel, na radnici a u Vagaju. Na závěr mám pro vás malé překvapení. K stému výročí jsme připravili škole dárek. Otevřeme v ní novou počítačovou učebnu. Vzhledem k úsporným vládním opatřením se vše dohánilo na poslední chvíli. Chybí ještě 3 počítače a nový nábytek, ale já doufám, že se vše podaří dotáhnout do konce a naše děti nebudou o nic ochuzeny. Chtěl bych zde poděkovat obecním úřadům v Žitovlicích a v Košíku, řediteli a pracovníkům strojovalu, podnikatelům i rodičům, kteří se na zřizování školy, respektive učebny, podíleli. A nyní prosím pana Kap a přestřihl pásku u počítačové učebny, která je zde v přízemí. Děkuji.
to je potřeba naší. Jenom napadlo dnes kamínko,
jak jsem si v knížce té čítal. Čas letěl nad těmi deskami, já roky nepočítal. Vážené a milé paní učitelky, milí a vážení páni učitelé, vážení přátelé a milí nepřátelé, vítám vás na slavnostním shromáždění na počest stého výročí založení naší školy. I já vás vítám. Náš program bude mít dvě části. První se seznámíte z historií školství v Rozdělovicích do roku 1897 v podání paní učitelky Marie Hastrové. Pan učitel Jaromír Svátek vás seznámí se zajímavostmi z historie základní školy Gustava Adolfa Hitlera. Vážnou první část programu doplní svým vystoupením žáci a absolventi naší školy. Ještě jednou vás obě vítáme. Vyprávět vám budu podle Baňátkovy kroniky. Kdo to byl Josef Baňátko? První učitel zdejší měšťanské školy, pokrokový vychovatel mládeže. Sepsal monografii Rozdělovic téměř na tisíci stranách a zachránil tak velmi cenné historické památky. Můj manžel, dobrovolný kulturní pracovník archivu obce, dlouho po kronice pátral. Konečně ji nalezl v Národním muzeu v depozitáři Třineckého zámku. Vypůjčil si ji a po nocích ji opisoval v roce 1979. Kdy však byla zřízena v Rozdělovicích první škola, nedá se přesně zjistit, nejsou totiž písemné záznamy. Je pravděpodobné, že se tak stalo v roce 1384, kdy byl při Rozdělovickém kostele ustaven farář a současně byla zřízena i farní škola s jedním učitelem a pomocníkem, kteří mimo vyučování obstarávali i hudbu v kostele. Když chtěl tehdy někdo získat vyšší vzdělání, odešel studovat na Pražskou univerzitu nebo do Němec, jako například Jiří Melantrich z Aventína. Na Pražské univerzitě vystudoval v roce 1605 jeden rozdělovický občan a byl tam promován. Po českých městech sloužili tehdy ke vzdělání městské školy latinské, které se nazývaly partikulární, byly to školy katolické a utrakvistické, to je pod obojí. Katolické školy byly jen v Plzni a v kraji česko-budějovickém. Škol utrakvistických partikulárních bylo na Moravě 5, a v Čechách 96, v našem blízkém okolí Mladé Boleslavi a v Nymburce. Ale i v Rozdělovicích se připomíná ve starých listinách škola partikulární, nižší, dětinská, nevyučovalo se v ní latině, ale byla řízena rektorem Pražské univerzity Martinem Bacháčkem, který poslal do Roždičky vybavení. To vybavení to byla škanda, které sahaly ode zdi ke zdi. V zimě, když přišlo do školy více dětí, tak děti seděly na zemi. Před škandy byla tabule na stojanu a druhá tabule visela na stěně s foršiftem písmen a číslic. Vedle tabule byl stolek učitelů a židle, pak tam byla almárka na noty, po stěnách byly rozvěšeny instrumenty. Pomocník líhával za katedrou na zemi, anebo také na peci.
Když už byla škola, tato škola stáří úplně sešla, schátrala, dala jí svým nákladem majitelka panství, paní Alojzie, hraběnka z klamu zbourat a přestat. Měla 13 let od roku 1767 do roku 1780. Měla dřevěnou podlahu, síň vydlážděnou cihlami, střechu pokrytou šindelem, lifrovaným z rajchných berků, stěny omazané hlínou, místnosti vybílené. Pisatel si lidoval, škola je jak vejlupek. Po 57 letech roku 1837 z 10. na 11. červenec tato dvoutřídní škola v noci shořela a postavena byla nynější budova o třech větších třídách. Stavba trvala 10 let do roku 1847. Stála 8668 zlatých. Po dobu stavby se vyučovala na radnici. 8. října roku 1860 zásluhou finanční podpory kontribučního obvěního fondu a městského zastupitelstva povýšena byla na trojtřídní školu farmu. Byla povýšena trojtřídní škola na čtyřtřídní školu hlavní. Vyučovalo se mateřským jazykem novým předmětům, zeměpisu, přírodopisu, měřictví a tělocviku. V roce 1869 byla zavedena povinná školní docházka. Okresní školní rada vyčíně školu vědí 3 dny s doložením, že chlapci mají býti oddělení od děvčat. Roku 1877 otevřena byla 6. třída. Roku 1877 nařídila okresní školní rada vybudovat tělocvičnu. Místní školní rada přislíbila, že na jaře postaví. Vybere se na dvor, dvorek se splanýruje, naveze se písek, postaví se hrazda a bradla a v zimě mohou děcka cvičit ve škarnách. V roce 1884 bylo navrženo odškolení Tuchomy, protože Tuchom měla dostatečný počet dětí pro vlastní školu. Tuchom však jednohlasně odmítla, ale odškolili se Žitovice v roce 1884. Doubravany měli školu od roku 1803, ale byla to chatrč o dvou místnostech. V jedné menší byla třída, ve větší se prodávala kořalka. Poněvadž do této školy také docházeli děti z Košíku, rodiče z Košíku nebyli s těmito poměry spokojení a rozhodli se, že na vlastní náklad si postaví školu vlastní a že budou platit i učitelé. V roce 1885 měla Rožďalovická škola po častých opravách a přestavbách už 570 žáků. Některé třídy měly přes 80 žáků. Při 4., 5. a 6. třídě byly pobočky pro dívky. Škola měla až 9 tříd. Jedna třída se vyučovala na radnici. 4. října roku 1891 se místní školní rada jednohlasně usnesla požádat o zřízení měšťanské školy. Následovala řada dalších jednání. Roku 1896 svolil konečně kníže Lobkovic, aby byla zřízena samostatná měšťanská škola pro chlapce, za čež mu celá rada povstáním poděkovala.
Konečně se splnilo přání roždalovických občanů mít novou moderní školu pro vyšší vzdělání svých dětí i dětí z okolních obcí. Místní školní rada uznala jednohlasně pozemek Jana Kloučka za kovárnou Jana Palečka za nejvhodnější. Vypůjčeno 3500 zlatých na zaplacení stavebního místa. 28. listopadu 1896 se konala dražba na stavbu nové školy. Vážení a milí, dovolte, abych pozdravil Roždělovickou školu, její žáky a učitele, všechny hosty a roždělovické občany k tomuto krásnému výročí několika verší. Tvých 100 či 150 slavných let, zvek zastavení, ohlédnutí zpět na onen uplynulý vzácný čas, v něm žáci užili všech mládí krás a brali moudrost. Než vír, života je svál, ať blíže k domu, ať v širou dál. Dnes důstojně tu záříš. Tvá velká pýcha jsou jména Lindnera a Melantricha. Tež mnohá jiná tebe také ještě zdobí, ta z nedávné i vzdálenější doby. Kéž tvoje dílo stále vzkvétá po všechna další dlouhá léta. Od svého začátku procházela škola četnými změnami, jak ukazují její různé názvy a organizační proměny od měšťanské až po dnešní základní. Po celé století však zůstávala jakousi místní univerzitou pro celé široké okolí. Vedle toho soustředěvala vždy kulturní a osvětovou činnost a plně se účastnila veškerého společenského života v městě. Ze svého učitelského působení za celých 50 let jsem v Roždělovicích prožil víc než 30. Proto se sem rád vracím jako mezi dobré přátele a stále se zajímám o život a problémy Roždělovicka. Druhou část programu zahájí absolventka školy, sestra Markéta Osečková, která zaspívá tři písně. Od Roždělovičky pojení se Socha, Rosičku od Bohuslava Martinů a Lepečku Leuše Janečka. Na klavír ji doprovází doktor pedagogických věd pan Michal Nedělka, který zahraje i vlastní skladbu s názvem Trnka.
starosty hlavy mechem a ruce plovací bláno. Ostatně nikdy tak krásně nevrže křída jako v září. A vůbec nevadí, že se písmena zpočátku trochu kácejí a pletou. Všechno je zatím nové a lákavé. Knížky mají rovné růžky, cvičky jsou nesešlapané a pravá dosud nehledá levou. Všichni jsou náramně zvědaví a těší se, co bude. Září je zkrátka plné nadějí a očekávání. Ať si kalendář říká, co chce. Je to první měsíc v roce, protože v něm zase všechno znovu začíná. Hola, hola, začíná škola a to je i název další části programu. Do školy, ty teprve do školy, na nic nedbáš.
nedá se nic dělat, je to tak. Dala jsi jim to nejlepší, co jsi mohla dát. Proto budem na tebe